Hezký den, vážení přátelé. Víte o tom, že specifické znalosti, dovednosti a schopnosti mají mistři každého oboru a ty jim umožňují vyniknout nad průměr? Dostali je do vínku? Jsou výjimeční, vyvolení nebo dokonce miláčkem štěstěny? Nikoliv. Naučili se jim. Odhalte i vy tajný zdroj, ze kterého můžete čerpat a který vám umožní vyniknout nad prostřednost, dosáhnout vítězství a vytvořit život svých snů, život bez hranic. Čtěte dále a objevíte tajemství, které vás jako kompas nasměřuje k vítězství. Přejeme vám hezký den či večer. Úplně na začátku si pojďme položit jednoduchou otázku. Co pro vás znamená osobně pojem život bez hranic? Možná být šťastný a spokojený. Možná zažívat ve svém životě radost. Možná být zdravý a plný života. Možná mít rozkvětající vztahy. Být prosperující z finančního hlediska. Možná realizovat se v činnosti, kterou milujete. A možná zažívat nekonečné či neomezené možnosti. Toužíte po takovém životě? Toužíte po životě bez hranic? Toužíte po vyše uvedeném? Pokud jste jako většina lidí, pak je vaše pravděpodobnou odpovědí ano. Bohužel je tady jedna věc, jež většinu lidí, a možná i vás nevýjímaje, spojuje. Život bez hranic je pro většinu lidí pouze trvalou, celoživotní touhou, která se nikdy nenaplní. Proč tomu tak je? Důvodů je celá řada. Jedním ze zásadních je však to, že většina lidí nemá jednoduše správně nastaveno své myšlení. Dokonce dobrých 90% lidí svou mysl nevědomky používá spíše proti sobě sama. Místo toho, aby jim jejich mysl sloužila a pomohla jim dosáhnout čehokoliv, čeho si ve svém životě dosáhnout přejí. A tedy i například života svých snů, života bez hranic. Jedná se tedy o zásadní nedostatek znalostí, o tom, jak naše vlastní mysl funguje a na to navazující nedostatek dovedností pracovat efektivně se svou myslí a myšlenkami takovým způsobem, abychom byli schopni maximálně využít svých silných stránek, naplnit svůj potenciál, vystoupit z prostřednosti, dotknout se hvězd a vytvořit život bez hranic. Buďte tedy jiní, vystupte z řady. Postarejte se o to, aby u vás tomu bylo jinak. Získejte nové znalosti o tom, jak kontrolovat svou mysl a jak začít tvořit svůj vlastní život bez hranic. Aplikujte tyto znalosti a proměňte je v dovednosti. Staňte se mistrem. Přesuňte své myšlení z myšlení chudoby, nedostatku, omezení, tlaku a holé nutnosti k myšlení prosperity, hojnosti, radosti, volnosti a neomezenosti. Tedy k mistrovství a životu bez hranic. Vystoupit z řady, být jiný, to je jedna věc. Druhá věc je, jak dlouho bude trvat, než si potřebné znalosti a dovednosti osvojíte na základě osobní zkušenosti. Získejte svůj život bez hranic jednodušší a efektivnější cestou, než je metoda pokus omyl, pokus omyl, pokus omyl a tak stále dokola. Nebuďte jako většina. Nepostupujte kupředu s dlouhavou a neefektivní metodou pokus omyl. Vytvořte svůj život takový, jaký jej skutečně chcete mít, s pomocí akčního plánu. Ukážeme vám systém, který vám krok za krokem odhalí, jak dosáhnete svého vysněného života. Života, kde neexistují žádné hranice. Nyní i vy máte možnost vyzvednout znalosti a přeměnit je na dovednosti, které vám umožní vyniknout. Ukažte vysněnému partnerovi, že jste pro něj ti praví a získejte jeho její lásku. Vybudujte si vynikající fyzickou i mentální kondici a dejte s Bohem nemocem. Získejte nekončící proud peněz a dopřejte sobě i svým blízkým hojnost. Dostaňte se ve svém životě kupředu a přestaňte hrát druhé housle. Očekávejte každý den s nadšením, co skvělého vám nový den zase přinese. Získáte moudrost, která vám umožní rozhodovat se lépe. Přestaňte tedy toužit a začněte svůj život bez hranic skutečně žít. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a běžte na web, kde vám prozradíme, jak získat nového akčního průvodce s názvem Magická slova mistru života. Teď již na nic nečekejte a klikněte níže na link pod tímto videem. Přejeme vám hezký den.